den. Dneska jsme si pro vás připravili takový návod, jak se dělá med. Není to jako pravý med, je to pampeliškový med. Bude to taková náhražka za normální med. Aby jsme mohli dělat med, potřebujeme prvně 200 pampelišek. Tak teď tady trháme ty pampelišky. No a za chvíli to budeme mít hotové. A trháš, Eliško, celý pampelišky nebo jenom hořejšky? Jen květy. Jenom květy, takže musíme natrhat 200 květů pampelišek. Aby nám to dobře pak sedělo s cukrem a s ostatníma věcma. Takže 200 květů pampelišek. Barča nám k tomu hezky bude pomáhat. Očesávat ty pampelišky, viď, Barčo? Až to budeme mít, tak pak zase si řekneme, jak na ten med dál. Máme tady pampelišky, nebo květy pampelišku. Kolik? 200. 200 květů. Postřeli jsme jim stonky přebytečný. Máme tady 1 litr vody, ten potom nalijeme sem. Vám už to můžu nalít. To můžeš tam nalít. A pak nakrájím citron na kolečka a přidám to tam. No, citronek jsme omyli, víš? Liška to krásně pokrájí na kolečka, dá to do toho medíku. Do těch pampelišek, viď? To nemusíš na moc tenký kolečka, to může být na tlustší kolečka klidně. No. Tak, dej to do hrnce. Co teď, Elí? Teď zapnu plotinku a až se to bude vařit, tak to necháme na 15 minut a budeme míchat. No, takže přivedeme do varu a 15 minut budeme vařit. Pak plotinku vypneme a... A sundáme to z toho a pak... No a pak to necháme uležet, tak hodinu, dvě, kdo má čas, tak i přes noc, třeba až druhý den to může potom dělat dál. Jo, my to necháme tak hodinku, dvě a budeme pokračovat ve videu. Takže Eliško, je to tvoje, můžeš míchat. Tak a pomalinku to necháme vařit těch 15 minut. Takže uplynuly 2 hodiny, co jsme louhovali pampelišky s citrónem a teď se to přendá ten hrnec, Eliška ho přeleje tady do plenky a přes plenku to musíme propasírovat tu šťávu do druhého hrnce. Tak všechno tam Eliško rukou vyhrát. A mě ti to tam nespadne, tak. Dej to na stranu. Tak, hezky vem tu plenku celou. Tak, všechny ty růžky, neschoď si tam ten cibulíček a pořádně to promačkej. Teď se to musí pořádně silou propasírovat, že ti to nevypadne z druhého konce. Jdi takhle podržím, no. Tak mačkej silou. Aby pokud možno jsme z toho vymačkali co nejvíc té šťávy. Tak, ještě mačkej, ještě. A teď vem ten cukr, Elí, a celý kilo cukru dáme dovnitř do hrnce. Zamíchej to, zapni si plotínku na trojku. Ukáž, tadyhle to zapnu. Teď se to musí pořádně promíchat. Přivede se to k varu a bude se to vařit tak dlouho, než to získá konzistenci jako med.
Takže liška bude takhle poctivě míchat celou dobu, až to zhoustne, tak si ukážeme, jak to vypadá. Tak medíček se nám vaří krásně. A takhle pak to vypadá, když jakmile to začne dělat takový jako usazeniny na tom hrnci, když s ním míchnu, takový jako želatinový, tak je ten medík hotovej. Ono to poznáte, i když si kápnete třeba trošku na talířek, necháte talířek na chviličku v lednici s tou káplotinou a pak prstíčkem setřete nebo jazyčkem, tak zjistíte, že už to má tu konzistenci správnou toho medu. Takže teď to trošinku necháme schladnout, ale jenom trošku, aby to neschladlo moc. Dáme to do sklenic, uzavřeme víčkama, skleničky otočíme vzhůru nohama a necháme aspoň 5 minut vzhůru nohama, pak zase otočíme zpátky. Tím pádem je to zakonzervovaný a takovej medíček, ten vám vydrží strašně, strašně dlouho. Já ještě odsypu pak Elišce na mističku, protože Eliška mi utekla, šla dojít kozy, tak aby mohla udělat ochutnávku, tak ji trošku nechám na talířku nebo na mističce, aby pak vám mohla říct, jestli se mi to povedlo. Tak a Eliška to jde ochutnat. Já jsem ji trošku kápla. Jakou to má konzistenci, Eli? Teče to jako med? Myslíš, že se to bude dá mazat na chlebík? Jo. Jo, viď? Takovej medík, ten se dá mazat na chlebíček s máslíčkem. Nebo můžete si dát medíček do čajíčku. Nebo si můžete udělat medovou limonádu s citrónem v létě. A nebo ten medík se dá použít místo normálního medu včelího, protože včelí med je strašně drahý, tak se dá použít do perníčků na Vánoce a nikdo ani nepozná, že tam je pampeliškový med a ne normální med. A jak to chutná, Eli? Dobře. Je to sladký nebo jaký to je? Sladký, není to slaný. Sladký. A chutná to jako med? Jo. Jo, poznala bys to, že to je z pampeliškovej? Jo, je to poznat trochu, jo? Tak jo, tak doufejme, že se vám podaří takhle ten medík, takhle zavařit pěkně. Je toho víc, jo, těch sklenic. Já jenom takhle na ukázku, jakou to má barvu. Vypadá to skoro stejně jako normální med. Myslím, že by to ani snad nikdo nepoznal, že to je náhražka, že to je pampeliškový med. A chutná to vynikajícím způsobem. Tak doufejme, že se vám taky podaří. No a u dalšího videa se budeme těšit. Tak ahoj. Ahoj.